já jsem Martana, tady dneska jsme tady s Vlastíkem 13. Budeme hrát Lego Sandbox. A budeme dělat autíčka, ano. Pán umí i pozdravit dokonce. Ok, tak už jsme ve hře tady s panem Vlastíkem. Jo, a jinak Lego jsme nikdy v životě nehráli a nevím, jak to funguje. Jo. Nehráli. Asi tohle musíš postavit, typuju. Já nevím. Nevím. Okay, Nějaký tady kola na to asi dá. Možná tohle? Možná? Já nevím. Hele, ono to jede. Teďka na to asi musí Ono to jede jako, ono to jede jako ty? Taky takový ne. Jako... Asi se zase zastavíme s těma mýmama trošku. Na tobě to bude fungovat, počkej. Jo, jedem. Já nevím vůbec, jak to funguje, nikdy v životě jsem to nezkoušel, nehrál. Jsem nevěděl, že teda my mluvíme vlastně spisovně, takže já si vezmu jídlo. Musí šejky třeba. Píši taky dát takový milkshake. Nikdy jsme to nehráli. OK. Tady jsou jako... A tady je naše auto. Auto. Já se nejsem úplně jistý tím, že to je auto. Je. Jsem si vzal milkshake na to, aby mi bylo teplo, a je mi zima. Protože to dojelo tak daleko. Jestli to je kvalitní, jestli je to kvalitní, tak jako každá moje práce. A moje videa na YouTube, které jsou teda velice kvalitní. A samozřejmě jsem si nemohl najít lepší střih na to, abyste dali odběr. A jako správný teammate nebudu čekat na mého vlastníka. Jak jako na mého vlastníka? Samozřejmě family friendly lidi si to převzali podle sebe. Si můžete slyšet, tak mám trošku rým. Ale... Jenom malinko. Jenom malinko. Asi uslyšíte nějaké kašlání, tak se vám to jenom zdá. Jo, myslím, že úplně v pohodě. Jo. Stůj! Jsem šel za tebou, víš? Jsem... Ne! A Igor. Co? Já. Já tady mám nějakou výbušninu, jmenuje se to dynamit, co to asi dělá? Mě by to taky zajímalo. To si udělal. Jak zajímavé! Jak nečekané. Co to? Jak nečekané, to jsem nečekal. My začínáme točit Fiziho content, jo. Takže můžete se přestat koukat dívat na Fiziho a myslím si, že tohle je taková slušná náhrada. My jsme to správná, vej. Jo, my jsme to správná, vej. My jsme to Wade of the Water. Karel in the water. Ano. Dneska mělo vyjít video s Karlem, ale... Nemá se koupat. Nepovedlo se. No, jako takhle ono vyjde jedno velké. Mělo vyjít to hodinové, to se omlouvám, ale bohužel. Jako takhle, ještě tady postavím jeden prototyp letadýlka. Tu radši nad něj. No jasně, že to nefunguje. Je to kvalitní jako Wondershall Spegmora. Teda Wondershall Filmora je kvalitní, jo. Přesto stříhám videa, abyste neviděli. Ale myslím si, že tady postavím tady tohle letadýlko. Ale tady tenhle mým je za peníze, takže jako bohužel to tady používat nemůžu.
Jo, ještě Martin moc chudej youtuber. No, moc basic. Nemá ani na rohlíky. Ale Fortnite jsem si viděl na tak jako slušných 6 rohlíků. Ale tohle je bombardér. Z tohohle udělám můj trůn. Můj trůn je moje postel. A moje postel! A kde je moje postel, tam je můj záchod. Tak co to bylo za sus? Tak, tady bych se mohl dát třeba i ultimátní. Jsem to dal naopak? Ne. Tady přidám špekory. No já se praskl můj velký balonek a i malý balonek. A jak letím k zemi. Překvapivě. Kdybyste nevěděli, kde se máte učit fyziku, tak tady to je určitě nejlepší. Jaj? To je jako v celém Fortnite je taky nejlepší. Víte, když není pevná věc na začátku, jak to potom padá. To jsme se naučili z Fortniteu. Ano. A taky jsme se naučili to, že jablko nepadá daleko od stromu. Hey! Neberte si z něj příklad, má z fyziky za 3. Jak můžu být z fyziky za 3, když hraju Fortnite? Ticho, nikdo se nesmí vědět, že... Jak tobě letět? Já jsem se špatným směrem. Stopnej, víš? Tak já nemusím, já poletím takhle gliderem. Myslím si, že... Užili jste si toho dneska dost a... My budeme dělat dál věci. Martin, to musíš vystřídat. A uvidíme se asi u dalšího videa. Uvidíme se asi u dalšího videa. Tady zase mi někdo radí. Tak asi zase u dalšího videa. Čau no, Vlastíku pozdrav, kamarády. Čau. Jsem s ním, že to umíš.